Stáří je pro člověka tou poslední etapou jeho pozemského bytí. Pomalu ubývají síly a také možnosti, jak si vydělat ještě nějaké peníze na slušný život. Proto většina z nás ještě v produktivním věku přemýšlí, jak se zajistit na stará kolena, aby člověk finančně nestrádal a mohl své stáří prožít důstojně. Spoříme, investujeme, odvádíme důchodové pojištění do státní pokladny. A někteří doufají, že se o ně postarají jejich potomci. Tak jako Vladimír Drbal v dnešní kauze. Před téměř 40 lety splodil syna a teď po něm požaduje, aby to byl on, kdo mu bude platit důchod. Jenže syn o něčem takovém nechce ani slyšet. Jak ve sporu o výživné pro otce rozhodne soudkyně Barbara? Přesvědčí ji o své pravdě otec nebo syn? Dobrý den, děkuji vám, posaďte se prosím. Zahajuji jednání v právní věci Vladimíra Drbala proti Tomáši Frostovi o placení výživného otci podle paragrafu 915 a následujících zákona číslo 89/2012 sbírky občanského zákoníku. Pane Drbale, postavte se prosím. Trváte na žalobě tak, jak byla písemně doručena? Ano, trvám na tom, nemám na tom co měnit. Dobře, děkuji vám, můžete se posadit. Vladimír Drbal býval za mlada fešák a s oblibou se pouštěl do milostných dobrodružství. A následkem jednoho z nich bylo neplánované otěhotnění jisté Marie Horové, matky žalovaného. Z Vladimíra se tak stal otec, ale jeho život to nijak neovlivnilo. Jak šel čas, ubývalo milostných dobrodružství a přibývalo problémů, které dostali Vladimíra až na samé dno. Nyní žije zcela opuštěný jen ze sociálních dávek a sám se neuživí. Otec? Pane Bože, jaký otec? Já ho viděl po první životě a upřímně, radši bych ho neviděl nikdy. Stejně pro mě nikdy neexistoval. Pane Froste, souhlasíte s podanou žalobou nebo nikoli? Rozhodně s ní nesouhlasím. Dobře, děkuji, můžete se posadit. Tomáš Frost si své příjmení zvolil v dospělosti dobrovolně. Má ho po Hinku Frostovi, muži, kterého Tomáš považuje za svého pravého otce. Vychoval ho, staral se o něj od Tomášových prvních krůčků a teď spolu i podnikají. Autosalon Frost and Frost si vede skvěle. A Tomášovi se daří i v osobním životě. Na to, že jeho biologickým otcem je Vladimír Drbal, dávno zapomněl. Proto ho zaskočilo, že se najednou po tolika letech kontaktoval a požaduje po něm peníze. Hold, kluk je po mně, ten se mi povedl. Celku se mu daří, tak proč by nemohl svýmu tatíkovi pomoci jako s těžkostma života? Paní doktorko, předneste prosím žalobu. Děkuji. Vážený soude, můj mandant se u zdejšího soudu domáhá určení stanovení výše výživného žalovanému coby synovi žalobce. Žalovaný je velmi dobře situovaný, zaopatřený, avšak jeho otec se nachází ve velmi těžké životní situaci. Každý měsíc hospodaří s velmi malou částkou, žije tedy ve velmi nuzných podmínkách. Ze zákona děti jsou povinovány výživou svým rodičům. Pan žalobce je uveden v rodném listě pana žalovaného, co by tedy biologický otec. Takže se žalobce domáhá pouze toho, na co má nárok. Děkuji. Dobře, děkuji vám. Tak, pane Drbale, postavte se prosím. Tak můžete se k té žalobě tedy vyjádřit? Tak v podstatě zdraví moc neslouží a to vnese nějaké náklady životní navíc. Příjmy prakticky nic moc nemám, jenom nějaká ta sociálka. A jestliže vlastně moje geny, můj syn je na tom slušně, že v podstatě by něco, nějaký drobný příspěvek jako na měsíční já ale nejsem rozhodně podpora nebo něco takový pomoc,
že by to vlastně bylo na místě, se domnívám. Na mém případě. Dobře, je jasné, že tedy já jsem si všimla, že váš syn vám vyká, že vám netyká, to znamená, že tam zřejmě ty vazby mezi vámi byly absolutně zpřetrhány, nebo lépe řečeno pan Frost řekl, že ani nebyly navázány od prvopočátku zřejmě. Konkrétně. Viděl, že to funguje, tak jsem nechtěl prostě narušovat věci, co fungují. Dokonce ani alimenty po mně nechtěli prostě, že to bylo vidět, že jsou že jsou všichni spokojeni, ano, v podstatě. Tak vy asi proč také narušovat v té době. Dobře fungující věci? Já jsem dobře, filantrop. Máte představu, jak vysoké by to výživné tedy ze strany vašeho syna mělo být? Tak ta desítka by možná mohla nějak tak vypomoci, jako tak ta desítka, to myslíte, 10 000 korun no, měsíčně? No ano, 10 000 korun měsíčně, to by tak, že by tak mohla na ty zdravotní a podobné potřeby jako nějak vypomoci. Pane Drbale, vy jste svého syna už tedy ústně žádal o tuto částku? Já jsem mu napsal, když jsem mu vysvětlil svoji životní situaci. Dobře, když jste ho požádal tedy o jakousi výpomoc, tak jaká byla jeho reakce? Žádná, vůbec žádná. Máte přehled o tom přibližně, jak si asi tak stojí? Je to známá firma přes automobily, nebo co to dělá. Podle toho, co tam člověk vidí okolo té firmy, tak asi nejsou nějací chudí, nebo že by prostě nějak krachovali. Dobře, jak si vysvětlujete, že vám nechce váš syn finančně pomoci? Vůbec netuším. Tím, že nepřišla vůbec žádná odpověď, ani jako, tak ani nevím vůbec, jako, ani co je tam důvodem a tak dále, protože vlastně jsou to moje geny, já jsem mu dal život, plus vlastně jsem mu život zachránil ještě před narozením, prostě jsem jeho mámu ukecal, ne, jak to správně říct, přemluvil, že nesmysl, aby chodila na potrat, takže on mě vlastně může nazývat šlechetným zachráncem v tuto chvíli. Vy jste moji mámu akorát tak zneužil, tak svět zneužil a pak opustil. Já jsem ji nezneužil, protože ona byla se mnou velice ráda. Dobře. Děkuji, pane Drbale. V každém případě bych se ráda zeptala, vy máte střechu nad hlavou, bydlíte normálně, nebo... Je to taková sklepní špeluňka, že nesmím pod mostem, ale prostě špeluňka ve sklepě, no. Dobře, děkuji vám. Můžete se posadit. Paní doktorko, žádám vás o vyjádření k žalobě. Děkuji. Vážená paní předsedkyně, můj mandant pochopitelně s podanou žalobou naprosto nesouhlasí. Ač pan žalobce netuší, proč se k němu jeho biologický syn staví tak, jak se staví, tak myslím, že už z našeho návrhu bude patrné, proč tomu tak je. Můj mandant totiž pana žalobce nepovažuje za svého rodiče a to je také důvod, proč necítí k němu jakoukoliv povinnost, vyživovací povinnost, kterou tedy pan žalobce žádá. Za prvé mu přijde tento nárok naprosto nemorální a za druhé požadovat... Neruším vás, pane žalobce? Děkuji. A za druhé mu přijde žádost po panu žalovaném, aby splnil svoji vyživovací povinnost vůči panu žalobci, který sám nikdy vyživovací povinnost neplnil vůči mému mandantovi, naprosto nemorální. A k tomu se konec konců pan žalobce i sám přiznal. Děkuji. Dobře, děkuji. Pane Froste, postavte se, prosím. Tak... Vezmeme si to pěkně po pořádku. Vy jste měl jakési povědomí o tom, že pan Drbal je vaším biologickým otcem, nebo že existuje jakýsi člověk, který je vaším biologickým otcem a jmenuje se Drbal? Tuto informaci mi matka bohužel potvrdila, že pan Drbal je pouze můj biologickým otcem, nebo já tomu spíš nazývám dárce. V životě jsem ho neviděl předtím, nemám nic s ním společného, nemělo mě nikdy zájem. Nikdy nepřišel. Tak společného s ním máte minimálně to, že tady stojíte. To je asi tak jediný. To je jenom takový vyčuránek, který chce těžit v životě, nic nedělal, nepracoval. Mě naučil takovéhle vulgární o člověku. Co mi mamka vyprávěla, tak si žil lehkovážný život, jako playboy, myslel si o sobě, Bůh ví co není. Dobře, vy jste žili v jednom městě, ano? Staral se nějakým způsobem o vás pan Drbal? Ne. Já kdybych ho potkal na ulici, tak ani nevím, že to je můj otec. Nikdy mě neoslovil, nikdy mi nic neposlal, nikdy mi nepopřál, nikdy jsem o něm nic neslyšel a
Možná zaplať pánbu, že to takhle dopadlo. Dobře, takže vy můžete potvrdit, že vaše matka ze strany otce, vašeho biologického otce, nedostala na výživné ani korunu, ano? Ne, co jsem slyšel od matky, nedostala nikdy. Nicméně víte, že ze zákona jaksi máte povinnost, vyživovací povinnost vůči svému otci, to určitě. Nicméně cítíte nemorální to, že váš otec vás žádá o výživné v případě, že vaše vztahy jsou takové, jaké jsou. Ano, kdyby žádal můj otec, který by pro mě něco v životě udělal, určitě bych ho hlady umřít nenechal, určitě bych mu pomohl, ale tenhle ten příživník ode mě rozhodně nic nedostane. Dobře, mě to bude tedy stačit, pane Froste, můžete se posadit. Děkuji. Paní doktorko, máte otázky k panu Frostovi? Ano, mám, velice ráda. Prosím, postavte se. Pane Froste, pojďme k faktické stránce. Zajímá mě jedna věc, jaké jsou vaše příjmy? Já nevím, proč tady po mně chcete moje příjmy. Jste u soudu, takže je to vaší povinností. Prosím, jaké jsou vaše příjmy? No, tak moje příjmy se pohybují okolo... Víte, já vám to upřesním. Zajímá mě, co jste měl uvedeno v loňském výpisu, tedy v daňovém přiznání. Jakou částku? Asi 750 tisíc. Prosím, ještě raz. 750 tisíc. 750 tisíc. Mm-hmm. To se jedná teda, pokud je mi známo, o vaše příjmy. Ano. Nicméně zajímají mě příjmy vaší společnosti, které jsou podstatně vyšší. Tak příjmy mojí společnosti jsou příjmy moje společnosti a já nejsem sám spolumajitel. Kdo je ještě spolumajitel? Můj pravý otec, pan Váš Frost. Váš pravý otec, ano. Máte na mysli, tedy pána, který vás, se kterým jste žil, kterýho se vaše matka vzala tedy pána, který mě vychovala, mělo mě zájem. Ano? Ano. Nicméně, pojďme opět k té finanční stránce. Z peněz vaší společnosti, pokud je mi známo, máte také hrazeny různé benefity. Například dovolená. Kde jste byl, prosím, v loni na dovolené? Na loni jsem byl na dovolené, mám to tuši na Bahamách s rodinou. Na Bahamách? No, Viktora Koženého. Na jak dlouho jste tam byl? Byla to 3 týdenní dovolená. 3 týdenní dovolená. Takže kolik, zajímá mě, vaše společnost zaplatila vám konkrétně za tuto 3 týdenní exkluzivní dovolenou? No, mám ten pocit, to bylo asi 400 tisíc. 400 tisíc korun. A to chci jenom necelou třetinu z toho z té dovolené. 400 tisíc je mnohdy příjem některých rodin na celý rok a musí s tím vyjít. Takže... No. Tady vidíte naprosto evidentní nepoměr mezi tedy vámi, vašimi životními příjmy vaším biologickým otcem, což je velice, velice podstatné. Vám nepřijde, že by si zasloužil také část, nepatrný podíl těch peněz? Nepoměr to určitě je, protože já pracuju, vydělávám peníze, snažím se, vychovávám děti. Tento pán dobře, ale asi v životě se... nepracoval, jak by nedopad tak, jak dopad. A... Pracovala dopad. Dobře, nestydíte se nechat svého otce živořit? Námitka, toto je od kolegyně manipulativní otázka. Námitka se přijímá, paní doktorko. Dobře. Ale já na ní klidně odpovím, já se nemám za co stydět. Já vůbec nechápu, proč bych už z morálního hlediska měl tohle pána podporovat a už vůbec nechápu, proč bych mu měl cokoliv platit. Mně právě přijde absurdní, že nechcete ze svého morálního hlediska zde svého biologického otce nějakým způsobem podpořit, když jste na tom tak dobře. Existenci. Protože skutečně nepoměr mezi životní úrovní vaší a vašeho otce je opravdu značný. Mohl mít úplně stejnou životní úroveň, kdyby aspoň pracoval. A může pracovat i teď a... Přesto chcete svého otce nechat hladovět, živořit a nechat ho na holičkách. Dobře. Klidně, mi to úplně jedno. Děkuji. Já nemám další otázky v tuhle chvíli. Tak děkuji vám. To by takovou neúctu k životu neměl. Paní doktorko, vy máte otázky ke svému mandantovi? Ano, mám otázky. Prosím. Pane Froste, až se napijete, tak se zase postavte.
Moje kolegyně tady soudí, jak jste nemorální člověk. Myslím si, že by se měla podívat na svého mandanta, kdo byl prve nemorální a opustil svého syna. Pane Froste, protistrana se zde snaží naznačit nebo jakým způsobem prokázat, že jste velmi bezcitný člověk, kterému nezáleží na jeho biologickém otci. Vy ale máte, dle mého názoru, oprávněný důvod, proč mu nechcete platit výživné. Je to tak? Ano. Ne, já mu nechci platit, že čeho neznám, protože se o mě nikdy nezajímal. Nikdy vás nekontaktoval? Nikdy mě nekontaktoval, že jsme ve stejném, jak už bylo řečeno, že jsme ve stejném městě a nikdy v životě bych ho ani nepotkal, jako, nepoznal na ulici. Jako malého ani v dospívání vás nekontaktoval, až tedy na poslední dobu. To vám totiž napsal dopis. Je to tak? Ano, já. Mohu se zeptat, nebo můžete říct, co v onom dopise bylo napsáno, co tam bylo uvedeno? No, v dopise toho moc nebylo. Byl to stručný cár papíru, kde bylo akorát napsáno, že je tu můj otec. Ahoj, jsem tvůj táta, jsem na tom finančně špatně, nemocnej. A samozřejmě, že nezapomnělo to dopisu abych mu přispíval samozřejmě, jestli bych mu nemohl přispívat na to, to spíš byl takový rozkaz a nezapomněl tam napsat číslo svého účtu. Tak ten dopis vás jaksi, takto stručný dopis bych řekla, bych po letech očekávala, že se tam více rozepíše, nicméně asi mu jde skutečně jenom o to jedno. Nechal vás ten dopis chladným nebo jste nějak reagoval na tento dopis? Určitě mě ten dopis naštval, protože vůbec nechápu, jak cizí pán vůbec morálně po mně něco může chtít, jak si dovolí vůbec mě oslovit, abych mu doplácel nějaký jeho nedostatky a hodně mě to naštvalo. Zeptám se, mě by zajímalo, kdyby přece jenom otec navázal s vámi nějaký kontakt, nějakým způsobem chtěl se podílet na vaší výchově, změnil by se váš postoj na tuto dnešní situaci? Určitě, kdyby to byl opravdu otec a měl zájem, nešlo mu jenom o peníze, měl by zájem a přišel by, omluvil se, určitě bych mu nepadl kolem krku, ale omluvil by se a řekl by třeba, že chce napravit ten ztracený čas, který mi nedal a tak bych mu určitě hlady nenechal mu dal a určitě život. Bych mu pomohl. Takže z vaší výpovědi vyplývá, že vy nyní máte pocit, že váš otec, biologický otec, vás chce jenom zneužít, dá se to takhle říct? 100% je to takový odmat, občanský zákoník. Prostě playboyský vyčuránek. Děkuji, já nemám na mého mandanta další otázky. Tak, dobře, děkuji, můžete se posadit. Pane Drbale, vy máte stále plná ústa slov. V každém případě teď můžete ze sebe beztrestně takzvaně dostat ven, protože vás čeká výslech s paní právní zástupkyní a komunikujte pouze s ní a ne se svým synem. Prosím. Děkuji. Tak, pane Drbale, se na vás dívám, vy nejste v důchodovém věku, nepobíráte invalidní důchod. Ale zdraví už nesloužíte, jak bylo. Tomu samozřejmě rozumím vzhledem k vašemu věku, ale zajímalo by mě, proč tedy nepracujete? To je těžký, takový ty různý složitý životní situace a z toho mám šlen deprese. A jak jsou prostě deprese, tak je to dost náročný. To je, stačí, když to někdo zažije a já myslím, že něco spíš s hlavou bude, ne s depresí. Já tomu samozřejmě rozumím, mám pár přátel, kteří trpí depresemi, nicméně to jim nějak nebrání v tom, že mohou pracovat. Uvítám, dokonce v umělecké sféře je to i vítáno, když jsou lidé maniodepresivní. O nich řeknete a já se jich zeptám na jejich zkušenosti, s jakým způsobem to ty deprese zvládají. No tak každé, to si myslím, že byste se neměl ptát mých přátel, ale odborníků. Mohu se zeptat, jak se ty vaše deprese projevují? Taková jakási letargie, únava, prostě jakoby prostě veškeré věci jsou zbytečné a pomíjící. A co s tím děláte? To si lehnete do postele, čekáte, až to samo přejde? No tak nevím, co by mělo jinak pomáhat. Ono by možná stačilo, kdybyste si zašel k odborníkovi. Léčíte se s oněmi depresemi nějak? No tak většinou ne, protože co mi oni poradí?
No možná, kdybyste tam zašel k tomu odborníkovi, k psychologovi, k psychiatrovi, tak byste se dozvěděl, jak s oněmi depresemi pracovat, ale vy na své deprese, zkušenost, které jste si sám stanovil, jak si nemáte žádné lékařské potvrzení, nebo se snad pletu? Já mám tu zkušenost, že pedagog, psycholog a psychiatr není profese, ale diagnoza. V podstatě s čím kdo zachází, s tím taky schází. Tudíž jako svěřovat se těmhle těm lidem, kteří mají vlastně řešení problémy, které vlastně vůbec netuší, co a jak jsou. Aha. Tak to jako by bylo takové nešťastné. Navíc si vemte, že když se o někom prolákne, že chodí do šaškecu, jak se lidově říká, psychiatrovi, tak v podstatě už je to na něm jakési stigma, že není v pořádku. To je jednodušší prostě si ty deprese prostě přejít doma, v klidu, a ne chodit po nějakých doktorech. Já myslím, že vy určitě nejste v pořádku. Dobře, podle toho, co tady říkáte. To není normální. Dejme tomu, že přistoupím na váš názor, že tedy odborníci jsou tady od toho, aby nás tedy neléčili a nepomohli nám. Co vám tedy z té postele, ve které ležíte v depresi, pomůže? Proč z té postele tedy vstanete? Tak běžné biologické potřeby, nebo prostě hlad třeba, nebo něco takové. A nebo prostě žízeň, už jako, že? Žízeň ne, jako. To je jako zase, tekutiny jako přijímám, tak jako, jak mi doktoři doporučují, no. No, to je zajímavé, to, že vidím. Tady doktorům věříte, ale psychiatr, psycholog a pedagog, ale to říkal, jsou informace, které jsou ve sdělovacích prostředcích. To ještě neznamená, že za tím doktorem musím chodit. Takže vy se léčíte podle internetu, no tak v tom případě. Tam je taky, napsáno, že normální člověk. V mých možnostech internet nemám. Tudíž jako tím pádem pouze podle sdělovacích prostředků, co třeba najdu noviny někde. Pane Drbale, já bych to asi uzavřela. Vy jste si jaksi sám stanovil diagnózu, že trpíte depresemi a léčíte ji tím způsobem, že ležíte v posteli a čekáte, až to přejde. V tom případě na vás nemám další otázky. Děkuji. Tak děkuji. Paní doktorko, vy budete mít otázky ke svému mandantovi. Děkuji. Mám. Až to přejde. Prosím, postavte se. Jo. Já nebudu komentovat tady poznámky mé kolegyně, ale pojďme opět k faktické stránce. Zajímá mě jedna věc. Prosím, sdělte, pane Drbale, soudu, jaké jsou vaše příjmy měsíční. Fuďka, je to něco přes 5 000, nějak 5 800. To je opravdu strašně nízká částka. Jaké jsou výdaje? Tak za tu sklepní špelňku platím zhruba asi 1 000 měsíčně. Ano. No a potom za vodu a elektřinu, co tam mám, tak to jsou asi ty 300 přibližně. Takže zeptám se takhle konkrétně, můžeme říci, že i trpíte hlady mnohdy? Já vždycky jako se umím uvařit jako levně, takže to je vidět na mě postavě, že se o svoji jako postavu starám, že netrpím hlady. Ale prostě už nezbývá třeba na nějaké ty léky, které jako s přibývajícím věkem různé choroby se objevují, takže to prostě léky jsou drahé. Řekněme, jinak řečeno, snažíte se přežít. Přesně tak, jo, přesně tak. Není to k nějakému extra žití. Zajímá mě jedna věc, proč jste svému synovi napsal dopis, proč jste se s ním nesetkal osobně? No, protože jsem věděl, že podnikatel neustále je určitě jako podnikatel značně zaneprázdněný, ano. Tak je jednodušší lepší mu napsat, než někde, kde bych vlastně narušil jeho podnikání, nebo ho nenašel, netrefil. Vy jste byl velmi tolerantní po celou dobu. No, vy jste o něm věděl, ale nechtěl jste zasahovat do jeho rodiny. Od narození jsem sledoval jeho vývoj, jak roste, že žije v dobré rodině, a že o něho opatrováno. No se ano, zajímala, já nevím, proto jsem mohl v pohodě sledovat, já nikdy neviděl. Kdykoliv, kdekoliv, při cestě ze školy třeba, při cestě do školy jsem viděl, ano, synkovi se daří, synek je čistý, upravený, dokonce se slušně učí. To všechno jsem viděl, on mě neznal, to znamená, že neviděl a já jsem mohl v pohodě sledovat, aniž by on o tom věděl. Ono je zvláštní, že vašeho syna nikdy nezajímal o nerodný list, že si tam nepřečetl to jméno, které vlastně tam je uvedeno, když se ve skutečnosti teď jmenuje jinak. Až potom se z toho Drbala rozhodl přejmenovat na nějak jinak. Takže to tvrzení tedy, že nevěděl, že existuje jiný otec, je poněkud zvláštní. Dobře, děkuji. Nemám další otázky.
Jednání pokračuje v dokazování výslechem prvního svědka. Soud předvolává svědkyni Marii Liškovou. Dobrý den. Dobrý den, paní svědkyně. Paní svědkyně, v jakém stavu jste k oběma účastníkům jednání? Pracuji na městském úřadě a jsem sociální pracovnice a mám na starosti sociálně slabé občany a tudíž i tady pana Drbala. To je můj klient. Je váš klient. Pana Frosta znáte, pana žalovaného? No, znám, ale ne osobně. Vím, že jsme malé město, takže vím, že je tady známý podnikatel a že vlastně má svůj autosalon Frost and Frost. Tak pokud je tedy pan Drbal vaším klientem, tak pravděpodobně víte, co projednáváme? Ano, ano, vím. Pan Drbal žádá svého syna, vlastně, aby mu platil výživné a pan Frost nechce. A to se teda divím, že má jako se chce takhle tahat po soudech a že mu to takhle vyhovuje a to nevím, proč nepomůže svým tátovi. Tak si panu Drbalovi pomáhajte sama. Já se mu snažím pomáhat. Já na rozdíl od vás, ano. Tak ho můžete, sociální dávky. Proč mu neplatíte nějaký... My mu platíme náš... Na to bych se velmi ráda zeptala, paní Lišková. Pane Froste. Tohle to není moje výchova. Pane Froste. Paní Lišková, na to bych se velmi ráda zeptala já. Ano. Pan Drbal žádal město o jakousi sociální výpomoc? No, on sám osobně ne, ale já jsem ho jednou viděla u popelnice, jak se tam přehraboval, jak se tam něco vybíral. No, tak jsem zjistila, že vlastně asi s nějakou sociální pomoc potřebuje, tak jsem zahájila šetření v tomhletom případě, protože tohle je moje povinnost, to je moje práce. Dobře, vy jste zahájila šetření, ano. A pravděpodobně asi jste nějaký závěr nebo nějaký výsledek, k nějakému výsledku došla a zřejmě jste iniciovala následné řešení. Jak to vypadalo? Přesně tak, iniciovala. Já jsem vlastně za panem Drbalem hned osobně zašla, zjistila jsem, v jakých je podmínkách. Nejdřív jsem se ho vyptala, on mi řekl, že vlastně nemá práci, že je bez prostředků, že nemá peníze. A potom vlastně jsem byla i u něj doma, zahájila jsem šetření u něj doma. A z čeho by měla peníze, když nepracuje? Dobře, tak co jste u něj doma zjistila, když jste zahájila šetření? No, zjistila jsem, že v hrozných podmínkách, šílených, pro život prostě nemožných. Jenomže naše město nemá žádný byt v tuhle chvíli volný. Jsme slyšeli, že žije v nějakém sklepním nebo v nějakých sklepních prostorách. Můžete konkrétně popsat, co je? To je taková malinká místnostka, taková špelňka, takový suterénní byt. Má tam jedno malinký okýnko a představte si, to nejde ani otevřít, protože je k chodníku, aby tam neteklo. No a v tom pokojíčku takzvaně má jednu postel, má tam jednu skřínku. Takový jeden vařič malinký, kde si tak jako, já nevím, může ohřát možná čaj, nebo udělat čaj, nebo ohřát páry, já nevím, co ještě, ale jako je to nebydlení. My jsme také slyšeli z úst pana Drbala velmi tedy okrajově, u toho jsme se úplně nezastavili, ale že má snad nějaké jen umývadlo, má vanu, přesně sprchu? Přesně tak, on vlastně nemá vůbec sprchu, on nemá vanu, on tam má umývadlo, ve kterém se teda meje. A... Tak ať se chodí koupat to... k vám, ať se chodí sprchovat k vám, když jste taková dobrotina. Tak ať si tam zaleze zpátky do té díry. Ale to máte zapotřebí. Paní Lišková, vy jste také řekla, že má nějaký jednoduchý vařič. My jsme z úst pana Drbala slyšeli, že je schopen si uvařit, on si opravdu může na tom jednoduchém vařiči uvařit normální jídlo, polévky a podobně. No to si nemůže, to je opravdu jenom tak na ohřátí. Můžete verifikovat tedy, že pan Drbal dostává jakési sociální, ne jakési, ale prostě sociální dávky a ta výše není až taková, je to nějakých 5800 korun, nějakou takovou částku jsme zde slyšeli, to můžete potvrdit? Ano, to můžu potvrdit, to jsem vlastně mu zařídila já, protože když nemůže zatím městu pomoct s tím bydlením, tak jsem mu to zařídila, aby aspoň měl z čeho žít a z čeho si vařit. Takže dostal vlastně od našeho města částku na živobytí a na bydlení a to je částka 5830 korun. Dobře, děkuji vám, mě to v tuto chvíli bude stačit. Paní doktorko, prosím. Děkuji. Tak, paní svědkyně, já myslím, že pro mého mandanta je velkým štěstím, že vás potkal, protože na mě to působí dojmem, že nejen vy tu svoji práci, to není jenom vaše zaměstnání, ale svým způsobem poslání
vy se opravdu snažíte pomoci lidem v nouzi, je to tak? Je to moje práce, já to už dělám spoustu let a prostě pan Drbal tu pomoc prostě potřebuje. Ano. On není nějaký člověk, který by zneužíval těch dávek, on to potřebuje. Proto jste vlastně vy tedy přišla na to, nebo ta iniciativa vzešla z vaší strany, ano. Jste hledala nějakou možnost, jak vlastně mu pomoci. Ano. To znamená, byla jste to vy, která jste poradila panu Drbalovi, aby se obrátil na svého syna. Ano, je to jsem tak? mu poradila, protože teď víte i podle našich zákonů, že vlastně děti mají pomáhat svým rodičům, když potom jsou ve stáří a nemůžou si pomoct vlastně sami. No a já se divím, že prostě tady pan Frost peněz má jak šlupek a nemůže svýmu tatínkovi pomoct. No, tak na tom se tedy shodneme, protože skutečně postoj pana žalovaného je pro mě velice, velice zarážející i slova, která tady během dnešního jednání použil a skutečně z morálního hlediska i podle zákona je jeho povinností svému otci pomoci. Ano, otci. Děkuji. Přesně tak. Nemám další otec, otázky na vás. Tak děkuji. Paní doktorko, vy máte otázky? Ano, mám. Paní svědkyně, vy jste s panem Drbalem hovořila o situaci, do které se dostal. Co vám o ní řekl? No, tak řekl mi o těch svých depresích, že trpí depresem a že prostě ráno kolikrát nemůže ani vstát, nemůže hejbat se, nemůže nic. Víte, to je nemocný člověk. Je to nemocný člověk. A víte o tom, že pan Drbal se tady s touto závažnou diagnózou nijak neléčí, že dokonce se tady tuto diagnózu stanovil sám, že nechodí k lékaři? To víte. A to vám přijde normální si určit sám sobě diagnózu? No, nepřijde mi to normální. Mm-hmm. Já sama jsem mu radila, jenomže on říkal, že nepotřebuje na nějakou psychiatrii nebo nějakým doktorovi, že se vlastně vyléčí sám a že prostě když to přečká ty deprese, takže potom se mu dělá líp a že prostě to je dobrý. Protože už je to nevyléčitelné. Já nemůžu posoudit. Hlavu má nevyléčitelnou. Dobře, je pravdou, že nemůžete posoudit to, co nyní zmiňoval můj mandant, ale můžete posoudit, zda pan Drbal má skutečně nárok na ty dávky, jaké má, a zda je registrován na úřadě práce, protože to máte ve své kompetenci zjistit to tuto mám. Informaci. To mám. Je registrován nebo není registrován? No, tak musím vám říct, že není. Že není. Proč není registrován? No, není registrován z jednoho důvodu, protože byl registrován na úřadu práce jako podporu v nezaměstnanosti, jenomže tak, jak se měl v těch termínech tam měl docházet, tak ano. Nedocházel díky těm depresím, takže vlastně ten úřad díky těm úřad depresím, práce ho vlastně vyškrtnul, bohužel. Ano, i úřad práce má svá pravidla má a jedno pravidla. Z těch pravidel je docházet pravidelně na smluvené schůzky, ale kvůli údajným depresím, které si tedy pan Drbal stanovil nebo diagnostikoval sám, vlastně vlastní vinou přišel o to, vlastně že by se mohlo... Těch depresí, no. Že by mohl být dále uchazečem o práci. Ty dávky jste mu ale i přesto zařídila. Je to tak? No přeci nezůstane na ulici, přeci by měl z čeho žít. Ježišmarja, vždycky měl ty deprese a jako, víte co, já mám mezi svýma klientama spoustu lidí, kteří trpí depresem. A víte co, kolikrát, jak oni dopadnou? Někteří skončí sebevraždou, takže já jsem chtěla, aby pan Drbal tohle to neudělal. A podívejte se, jak je statečný, on se o sebe snaží, on sám to neinicioval a já jsem mu pomohla, aby... Paní svědkyně, já mám... Maria, ale není to člověk, který něco zneužívá. Vůbec ne. Ne. Naopak, on sám nepřišel, já jsem ho viděla u té popelnice, takže já jsem se mu snažila pomoct. A takovým lidem se musí pomáhat. Tam taky patří, ale k té popelnici. Pane Frost. Tohle to není moje výchova, tohle výchovu dělal někdo jiný. Také znám spoustu lidí, co trpí depresemi, ale rozdíl mezi nimi a panem Drbalem je jeden zásadní, že tito lidé se léčí, kdežto pan Drbal bohužel se s touto svojí diagnozou, kterou si sám stanovil, neléčí. Víte také o tom, že pan Drbal nikdy nekontaktoval svého biologického syna, že nejevil o něj žádný zájem? Vy si skutečně myslíte, že si zaslouží nyní nějakou pomoc od něj? Já to vím, jak to bylo, to mi všechno vlastně pan Drbal vyprávěl, jak to všechno bylo v té minulosti s manželkou. Asi a jako o těch depresích, úplně stejně to, vám o tom vyprávěla. No, tak víte co, ale každý člověk má právo dostat nějakou šanci a vy tu šanci máte, vy jste bohatý člověk, vy můžete pomoci. Tenhle pán si ji určitě nezaslouží.
Ano, máte pravdu, že můj mandant by mohl panu Drbalovi pomoci, ale on tomu nemá žádný důvod. Jak jsem uvedla, pan Drbal se od něj od dětství nezajímal a musím říct, že jak vy, tak moje kolegyně jste dnes již několikrát naznačili, že pan Frost je chladný muž. Nezlobte se na mě, ale dnešní pojednávání na mě způsobí spíše tak, že pan Drbal chce s mým mandantem vydrbat. Děkuji. Paní doktorko, pardon, já jsem se... To byla taková malá slovní klíčka. Omlouvám se, paní soudkyně. No, a co takhle ochrana osobnosti, paní doktorko? Paní doktorko, myslím si, že na místě v tuto chvíli nebude pouze omluva soudu, ale jak si uveďte na jakousi míru to, že jste použila téměř jméno mandanta své kolegyně. Omlouvám se. Jak jsem řekla, byla to jakási slovní hříčka, kterou jsem se nechala unést. Omlouvám se jak vám, tak i soudu a nemám další otázky. Dobře, děkuji, paní doktorko. Protože to není o argumentech, ale o unesených. Tak, paní svědkyně, váš výslech je u konce, prosím, posaďte se. Jednání pokračuje v dokazování výslechem druhého svědka. Soud předvolává svědka Hynka Frosta. Dobrý den. Dobrý den, pane svědku. Tak, pane svědku, zcela formální otázka, protože zejména vyplývá, kým jste. Takže v jakém vztahu jste k oběma účastníkům jednání? Tomáš Frost je můj syn a s tímhle pánem já vlastně nejsem ve žádném vztahu. Dobře, vy jste tedy pana Frosta vychoval, nicméně k žádné adopci nedošlo, protože bych měla určitě nějakou informaci ve spise. Vy jste neadoptoval pana Frosta? No, já myslím, že to nebylo vůbec potřeba, protože vzal jsem si manželku, když mu bylo půl roku. A vždycky mě říkal táto, vždycky já ho považoval za svého syna. Na tom se vůbec nic nezměnilo a nikdo to nikdy nespochybňoval. Dobře, nicméně dostaneme se k osobě pana Drbala, což je tedy biologický otec vašeho nebiologického syna. Víte, o koho tedy jde? Asi jste ho hovořili s maminkou pana Frosta o... Vím o tom, akci. Říkala mi, s kým teda přišla do jiného stavu, ale jako toho pána vlastně jsem... Neviděl. Nikdy neviděl, neznám. To znamená, že jste se nikdy nestýkali, nikdy jste se nepotkali. Nebylo proč se s ním stýkat, on by měl mít zájem vidět syna. Jo, teď prostě nikdy mu neposlal ani pohled na Vánoce, jako domnívám se, že ho tady vidí dneska prvně, protože prostě ho nikdy v životě neviděl, kdyby nebylo na dveřích napsáno, která je to soudní síť a přijde do jiný a bude z někoho jiného považovat za svého syna. Dobře, pan Drbal má za sebou historii, nějakou historii, o které zřejmě z těch rozhovorů, které jste se svou manželkou vedl, když jste tedy na toto téma přišli, tak co byste v kostce, jak si řekl, o panu Drbalovi? No, když jsem se o něm něco dozvěděl, tak vždycky to bylo negativní, kromě té chvíle, možná toho početí, tak prostě jsem se dozvěděl samé špatné věci jako od ní, že o něm a jako... Dobře, takže vy v podstatě ve chvíli, kdy jste tedy hovořili o tom s manželkou, pokud přišla řeč na pana Drbala, tak asi dalo by se to jaksi shrnout do takového lidového řečení, že jeho historie vlastně je ženy, víno, zpěv. Chlast, že jo, a promiskuitní život a prostě... Dobře, ohledně práce, tady zaštěpali určité informace. Že jste flákač, jako... to už je spekulace, to je pravda. Flákač prostě, každou chvíli v jiném zaměstnání, samý výpovědi, jo, jako z práce a to. Tak a teď mi řekněte, pane Froste, vy jste někdy bránil synovi, nebo tedy panu Frostovi mladšímu, ve styku se svým biologickým otcem? On ho nikdy neznal, jako, a ten jsem se o něj nezajímal, proč mu bych měl jako bránit. A proto jsem mohl nerušeně sledovat jeho vývoj. Pane Froste, ale děkuji vám vůbec za nemluvte o žádné dobrou vývoji, výchovu, prostě až neměl, na to sociálno tomu neměl chybí. Neměl o něj absolutně žádný zájem. A prostě Máte jeho... možná tak mozkový vývoj.
Jo, on je tak otec akorát, to sperma to, jeho, to je otec, nezvládám. Ale on není otec. Jeho prostě. Jo, to v žádném případě. A ty jeho, prostě, ty jeho zaměstnání, já jsem si o něm nechal něco zjistit, když teda neměl dojít tomu a soudu. Tak jako jsem si řekl, sakryš, tak, to, tak jsem si nechal o něm něco zjistit a zjistil jsem, jako počkejte. Radši mlčte, abyste se zahrabal do té vaší díry. To mám tady od zaměstnavatelů, údajů, pět zaměstnavatelů ze tří let. To znamená, že to, co už řešil i ústavní soud, že vlastně důkazy... Pane Drbale, buďte tak laskav. Dostal jste prostor k tomu, abyste tady hodnotil to, co právě pan svědek sděluje soudu? Nedostal jsem k tomu prostor, ale vyjadřuju v tom smyslu, že vlastně je to narušení soukromí a tím pádem vlastně narušení zákona na ochranu osobních údajů, včetně vlastně nebezpečného pronásledování. Najednou zná zákony dobře. Je, tak nechte na soudu, žalobu ohledně výpomoci sociální. Pane Drbale, nechte na soudu, aby vyhodnotil, zdali to je nebezpečné, co jste řekl, pronásledování či nikoli. Nicméně, pane svědku, mě jaksi bude asi zajímat, co v tom dokumentu máte, co jste přinesl. Já si vyměním brejle, jo? Ano. Ještě. Takže si dám na blízko, protože jinak bych neviděl. Takže hleďte, jo. Firma Novotná s ručením omezením 5.2. až 25.2.2016 noční hlídač. Důvod pro odpuštění, dvakrát bez omluvy se nedostavil na směnu, 24.2. přestižen ve služební místnosti spící, po probuzení zjištěna silná podnapilost. Dobře, máte další nějaké informace? Firma Okno, akciová společnost, zaměstnán 1.5., 20 až 27. 2017 zase pozice noční hlídač, důvod ukončení pracovního poměru. Pan Drbal byl opakovaně v práci opilý a neschopný plnit své úkoly, to znamená sledovat na monitorech bezpečnostní kamery a v případě podezřelého pohybu zalarmovat ostrahu. Tak, dobře, pane svědku. Bych mohl pokračovat dál? Nebude potřeba. Toto, co jste přinesl, to jsou, myslím, dost validní informace, protože jsou jednoduše ověřitelné. Paní doktorko, je to vlastně váš svědek. Vy jste navrhla pana Frosta staršího k předvolání ke svědecké výpovědi. Požádám vás, abyste tento dokument jaksi soudu doručila. Jistě. Takže flákač a alkoholik. No, to jsou pomluvy tohle. A tomuhle Flinkovi bych měl říct. Tak, děkuji. Těch informací tady je daleko více. Paní doktorko, chcete nahlédnout, prosím? Děkuji, ale dle mého názoru jsou toto nepodložené informace pouze z doslechu. Jsou to nepodložené informace, nicméně velmi jednoduše ověřitelné informace, paní doktorko, a nezbývá, než vzít jako podpůrný důkaz vše, co bylo soudu předloženo. Paní předsedky, jenom jestli můžu, co jsem z toho zaslechl. Tam se píše o tom, že jsem někam nastoupil 1.5. To je 1. máj, to znamená svátek práce. To jsem v žádném případě na svátek práce jsem nikdy nenastoupil. Tak, to ukazuje věrohodnost té dokumentace. Dostanete prostor, pane Drbale. Vám, dámy, poděkuji. Paní doktorko, můžete se vrátit obě na místa. Tak a pane svědku, malé strpení, protože já dám tedy doplňující otázky panu Drbalovi, abychom si o tomto, co jste předložil soudu, právě pohovořili. Chviličku strpení, jo. Protože pak vyhodnotíme, zdali bude ještě pokračovat váš výslech. V každém případě, ale můžete se, myslím, posadit, a když tak vás znovu předvolám ke svědecké výpovědi. Můžete si sednout pro tento okamžik. Budu šetřit vaše nohy, pane svědku. Tak, pane Drbale, položím tedy doplňující otázky a žádám o docela stručné odpovědi. Pracoval jste v únoru v roce 2016 ve společnosti Novotná
společnost ručením omezeným? Kdysi ano. Spíš nepracoval. Je pravdou, že jste se v práci opil? Pouze, že jsem přišel, měl jsem čaj zhruba před směnou, protože byla zima. Unor bílý uešili, jak se říká. Tak, tady další informace. V roce 2017 ve společnosti Okno výroba akciová společnost, zdali se stalo to, že jste díky tomu, že jste byl tak opilý, nemohl ten monitor sledovat? Já v práci nepiju toleda, že předtím byly deprese, než jsem šel do práce, tak jestli náhodou jsem něco požil, nepamatuju si. To už je dávno. Tak, pane Drbale, poslouchejte mě dobře. Tady je několik záznamů z vašich různých působišť, různých pracovišť a já vám řeknu, co tam je jako jedno jediné pojítko. Jedno jediné pojítko je, že jste vždy na každém tom místě měl problém s alkoholem. Vždy tam je nějaké hlášení ohledně alkoholu. Můžete soudu potvrdit tyto zprávy, které jsou jednoduše, připomínám, jsou jednoduše ověřitelné? Tak jako vždycky, když mám deprese, tak prostě občas trochu si pomáhám jako proti těm depresím, že to trochu zabírá. Takže abych mohl jít prostě do práce, vykonávat nějakou tu činnost, tak prostě občas jsem se tímto způsobem trošku léčil. Dobře, pane žalobce. Děkuji vám, můžete se posadit. Paní doktorko, já jsem již usadila vašeho svědka, nicméně není dále nutno, myslím, přistupovat k dalším otázkám, protože máme jakási fakta, se kterými soud opravdu již může pracovat. Právní zástupkyně, máte nějaké další návrhy na doplnění dokazování? Ne, nemáme. Děkuji vám. Paní doktorko? Nemáme. Děkuji. Soud usnesením prohlašuje dokazování za ukončené. Soud má již dostatek důkazů pro to, aby rozhodl. Soud rozhodne. Přítomní, povstaňte, prosím. Vyslechněte rozsudek jménem republiky. Za prvé, žaloba se zamítá. Za druhé, žádný z účastníků nemá právo na náhradu nákladů řízení. Posaďte se, prosím. Vyslechnete krátké odůvodnění právě vyneseného rozsudku. Soud zjistil, pane Drbale, že jste nebyl v průběhu dětství ani v dospívání, včetně dospělosti s panem Frostem, v žádném kontaktu, sám jste to potvrdil. Ozýváte se až nyní, když máte existenční problémy. Soud by považoval za nemorální s takovou historií, kterou za sebou máte, nebo lépe řečeno s takovou historií, kterou za sebou v těch vztazích nemáte. Ukládat vám, pane Froste, abyste vyživoval svého otce, který o vás nikdy, znovu podotýkám, nikdy neprojevil skutečný zájem. Náhradu nákladu řízení soud nepřiznal žádnému z vás, ač by na ně měl mít právo procesně úspěšný pan Frost. Soud má za to, pane Drbale, že uložení náhradu nákladu za toto řízení by pro vás mělo opravdu fatální následky. Tak, děkuji vám. Odvoláme se. Soud skončil, můžete odejít. Vladimír Drbal odcházel od soudu velmi zklamaný. Věřil, že díky své mladické nerozvážnosti bude teď až do smrti finančně zajištěný. To se mu ale nepodařilo a další rána přišla v zápětí. Poslední žena, která mu byla nakloněná, sociální pracovnice Marie Lišková, mu dala nůž na krk. Buď se začne léčit, nebo s její pomocí nemá dál počítat. Svou výhrušku nemyslela úplně vážně, ale přesto zabrala. Vladimír nastoupil protialkoholní léčbu a skutečně začal abstinovat. Dokonce si našel lepší bydlení a slušnou práci. V rodině Frostových se vrátil život do starých kolejí a na nepříjemnou událost se časem zapomnělo. Přesto Tomášovi občas bleskne hlavou, že by mohl zařídit nějaký charitativní fond pro lidi v nouzi. Zatím se k tomu ale neodhodlal.